Sestřička líbala, to by si pošmákla. Mámo, jak se tak dívám, z tebe byla strašně mizerná slepice. Prosím si tak jak Nachmelený a ten dědeš prostě. Já? No ty Já nachmelený? No jistě, já jsem nic neměl, jenom 2 chleby, 2 sýrečky, 12 piv, 1 a 2 dveře. No co to mě prodospělo říkat, co? Jistá pána taková drahota, on si řekne 12. Počkej, ale ty jste nekoho však já už tě vytmavím, co to je. 12 a taká drahota Valenda chleba není, ty. Ach, bože, když jsem si ji bral, to bylo děvče k nakousnutí. A teď tak zakousnutí. Ale není jak nám slobodný. Není jak nám slobodný. Můžem si chodit tudy. Hola, hej, jste dobrý, to jsi jdeš. Hola, opětně, jde česky, jde hezky, to jsi jdeš. Tak ty, Do mě to tu volá, Bože? od zbloudit a cesty nalézt nemohla. Dívám se volat o pomoc, hola, No mordie. hola. Vežvěte mě tam, ty mě splašíte zvěř. Od cesty nevidím, kudy se dostanu ven. Ježíš, teď už jste venku, poleďte prosím vás. No, pojďte. No, vidíte, já říkám. Díky vám, stateční horale, bohužel taky. Můžete. Ale pamatujte si, křičete mě tady nesmí. Tady jste pažantíci a ne v hlaholu. Nemějte obav, ticha již neporuším. Ovšak chcete vy stateční horale, kudy se dostanu do podnesí. Omylem o stanici dříve vystoupil. Cestu lesní jsem se pustil. Teď Ciplionku, no. Od černých postý jsem se prodíral. O mapu svou ve straní ztratí. O, toto nevěřili se. A jo, na ty louce zelení, jak tady říkají. Tak je, tak si říkáme. O, bylo mi o této samotě vyprávěno již cestou prvo. Oby vás nepřihajny štěti mezi jménem